Děkuji za vás, profesor biologie, já vás vítám u nové série s názvem South Park The Stick of Truth. Teď je tato hra velice hraná, tak jsem si řekl, proč být pozadu a nezahrát si ji taky. Jsem úplně kokot. Tak jo, dáme si zahrát novou hru, já jsem to zkoušel trošku. A hned se půjdeme na to. Neumím moc dobře anglicky, takže já budu většinou mlčet a můžete si to číst sami. Jo, takže tady to vlastně bylo o tom, že je velká v hloubi Azereonu nebo něco takový v jejich zemi, je velká bitva mezi lidmi a elfy, a ti elfové vlastně se snaží získat nějaký artefakt a velký čaroděj vede lidi proti těm elfům a objevil se nějaký nový chlapík, to jsme my. On ho má nějak ochraňovat nebo co. Oh yeah, bude úplně Rastamarian, se mi hrozně líbí. Secondary. Primary. To vypadá dobře. Ještě nějaký hiphoperský prostě. Co hoperský, počkej. Ne, to je moc trapný. Jo, tohle dáme. Něco, co v čem vypadá jak nějaký Rastamarian. Sakryš. Dáme tohle. A dělat nebudu. Braille nepotřebujeme. Completed. A budeme to dlouho zdržovat. Určitě já jsem se koukal na PewDiePie, on se tam dal. Já už jsem takže nějak vím ten začátek, ale vím, že se tady musí vybrat ze 4 klas a vím, že PewDiePie si dal Žida. Vítejme ve South Parku. Koupili jsme dům. No, ty domy jsou skoro všechny stejný, takže ono je to stejně jedno. Myslím si, že to je všechno. Zlato, my jsme se opravdu přestěhovali. Jo, tady všechno bude už zase v pořádku. Že, ptají se, jestli to pro nás bude, pro někoho bude dobré. Jdou se podívat, co děláme. Zlato, jsi oblečený? Ne, jsem nahej. Jestli ti líbí nový pokoj. Je super, bílý stěny, nic tady není. Nějaký tajemství, proč jsme se přestěhovali z toho? Že si prý nic nepamatujeme, to je dobře. Mě zajímá, co se tam stalo. Máme hrát s normálníma lidma. Že máme jít zpátky, než bude tma. Jasně, mámo. Máme od taťky nový quest, já nevím, proč jsem si dal černoch, nebo prakticky. Skříň. Že pohybujeme se, spacem můžeme otevírat věci. Tak cash, sbíráme prachy a mlátíme. Oh my god, to je kravina. To je kravina všech kravin, tohleto. Pane bože. Ježiši, co tohle je za blbost. Se nemůžem? Jsi tady.
Koupelna. Sakra, tak dneska pevnou stolici asi mít nebudem, no. Jasně jo, sprchujeme se v hadrech. Jo. A jsi suchej. Rasty pájeb a nějaký sýr schnilej, fuj. Fuj texo. To nechutné. Shirts, shoes, bedroom, toys, bedroom, pants. Zajímavé. Asi se budeme hned vydat. Čau taťko. Já si můžu dělat holčičí vlásky. Jo, tady si vlastně můžete měnit i tu postavu během té hry, ale jako to já dělat nebudu, mně se líbí taková, jaká je. No humans. To je za těch elfů asi. Asi jo, já myslím, že ten příběh jako úplně jako... Já mu pomoct. Není to podvádění. Perchuť to. To je Butters! Butters, oh I love Butters. Butters is very good. Teď si jdeme pokecat s velkým wizardem. Teda s velkým čarodějem. Shiftem běháme. Kupa keep. To je Cartman! Oh, velký čaroděj. Čaroděj král, nebo čarodějův král, čaroděj král, nebo něco. Král čarodějů, já nevím, je to nějaký divný. A nechal určitě čaroděj král. To je dobrý. Panebože, to je hrozná postava, ten Cartman v tom South Parku. Království Kupa Keep. No, nemáme moc vojáků. A ten jak je to slepení tím molintadem. Wow. Bože. Diabetes jako svoji ochranu. Princess Kenny. Já jsem viděl, pokud jste neviděli, tak zkoukněte na 17. epizodu, asi předposlední 3 díly. To jsou vlastně, tam vlastně uvidíte vlastně něco podobného, ale je to jako taková parodie a potom následuje přesně ta hra. Že lidi jsou všude ve velké nebezpečí a... No, takže budeme se jmenovat nějaký rastamariánský jméno. White M. No! Jo, nejsem douchebag. Co? Ještě Magor. Warrior. Nikdy nebudeme první kámoši, když budeme. Takže Warriora. Asi dám Tifa. Okej, ty se já mám Tifa rád. Hooray! Tak, máme si pro zbraň. Jež vypadáme strašně. A dobře, jdeme si něco koupit. Za $2, že zabiju. Si nikdy kupovat nebudu. Tak. Co teď? Ičkem. Se nám právě otevřel inventář, hodíme si zbraň. A už máme zbraň, OMG. Jsme super. Máme quest, tady ještě něco není. Tady je mapa South Parku, ne, je to hrozně malý město. A Butters. Jo, teď se naučíme bojovat. A Cartman chce, aby jsme se naučili bojovat a porazili
tady Clyda. Clyde má 20% slevu do obchodu s botama. A kdybyste viděli jeden díl, ty, tak byste to pochopili. A už jste to viděli. South Park je superový. Blocking. Jo. A máme, až se objeví tohle, kliknout na atak. Jo, tohle asi. Clyde, bitch. Když Clyde má armor, to neporazím nikdy. Bam. Bam, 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 bam. O něj, bitchi sedmi. Chci omluvit, tak mimo, že není Skywars, já vůbec teďko nemám čas. Se připravuju na přijímačky, vlastně budu dělat přijímačky na gymnázium. Je to na hlavu. Ale jako z 9. Ale můj věk vám neřeknu. Tak jo, tím, že máš nepravý tlačítko, bude blocking, jasně. Jo, to vychytal. Ok. Počkej. Máme za play normal, dobrý, já jenom, že nechci mít. Tak. No pipi. Ježiši! Ježiši, ty jsi king, jsi wizard king, to je král čarodějů, to nezajímá. Slip your enemy in the... jo, takže... máme to udělat, až to zase zabličkne. Ha, blik. Oh, tak to bylo podlý. Jež ne. Fucking hell. Dorazíme ho? Tak jo, dorazíme ho. Nebrať Clyde. Ježiši. Když nám chce ukázat nějakou relikvi. Tak, jdeme dovnitř. To je důvod, který nikdy nekončí válka mezi elfy a lidmi. Co ty prknu, klacek. Že máme... Ale mě neútočí. Alfové útočí. Mě by zajímalo upřímně, kde je Clyde se Stanem. Protože Clyde se Stanem tu nejsou. Kde jsou? Tady jsou. Kupa Keep. To je něco. A tady je něco. Já nevím. To je divná mapa. Jděte do háje. Clyde, ochraně. Jež, to ti nepřeju, kámo. Ty jsi to podělal. Prčic. Na blocking, ty. Au! Heal. Co to je? Dobré, to se mi líbí. Jo. To se mi hrozně líbí ta hra, protože to je jako Pokémoni. Pokémony hrozně jsem měl rád. A pozor, bojujeme. Jo. Jsem vychytal. Ježišmarja, ne, proč točí dvakrát? Jo, co to je? Counterattack. Oh, to musel bolet. Teď máme dorazit, aby věděli, co to je jméno Wizard Kinga. Wizard King! Tak zabijeme tohle.
To je divný, že dáváme na jednu ránu. To mi vůbec nechce věřit. Já myslím, že to je nějaká blbost, že? To je jenom takhle za začátku. A zabili jsme ho, zachránili jsme diabetika, jak se on jmenuje, nevím. Buttersy, nedělí kraviny, prosím tě. Jo, responding, to znamená... Co to je? Respond. Co? OK. Aha, to jakože nám má blocking proti mečovým útokům. Mečovým útokům, panebože. Máme snipenout Little Bitch, takže... To je docela dobrý. Jo, to je Bizzer Kingová armáda. Reflecting. Jo, teď je proti zase šípům, jasné. Takže bude slabý, když proti němu dám roguním. Sek. Oh, ně. Černá síla. To je hrozně rasisticky, upřímně. To vůbec, jako... To mi vůbec nelíbí. To je hrozně rasistický. Kočka! Zabijem kočku. Oba jsou ozbrojení. 15! Ještě respotting! Shield, pane bože. Pane bože. On má štít. To jsme podělali. Jak jsme ho zabili? Vůbec nekápu. Je tak málo? To je hrozně zná kravina. Jo, už nemá kravinu. Nebo že teď mu nic neubírám. Je, jakože když budu držet skip, tak je space jako jako já ho mám zabít takhle, jo. Tak. Zabijem. Jau. To bolelo. Bych asi neměl takhle podělat. Proč mi Cartman nedovolí bojovat? Proč mi Wizard King nedovolí bojovat s mýma super schopnostama? To bych ho rozsekal, kdybych měl tady tuhletu abilities, nebo možná i Bu. Ten look, kdybych ji mohl používat. Jsem hrozně slabý. Sakryš. Dobré. Jsme vychytali. Hop. Jednou, dvakrát, třikrát. Yeah. Teď zase. Bam. Nás nemá, už je mrtvej. Jde do mě? Jde do mě. Jde do mě, jo. Možná nezvládnem. Tak, zavo. Teď jsem týf. To zabijeme úplně na půl. Co? Jak jsme to nazval? Mají hajzle v kloboučku. Vypadni. Blbej elf, jako nesnáším elfy, jo, teďka. Kromě Vovka. Tady učíkejte. Ne, vystavte universe, ne. What the fuck? Cože? Vyhodili jsme ho z party, přesně z party, protože to je trapka a neuchránil Stick of Truth, no. Neuchránil větev. Máme najít nejlepší 3 bojovníky a Tokena, Token je ten černoch,
Tweak je takový ten hyperaktivní a Craig je takový ten v té čepici modrý, jak furt chodí. Battersea! Co je tohle? Timmy. Máme abilitu novou. Wow, co to je? Either attach or max some damage. Ale my si dáme tohle, to se mi hrozně líbil ten útok. A máme i party už otevřenou. A tady máme Patrse, který je se mnou. Co? Cože? Jo. Tady máme Princess Kenny, tohle to je nevím kdo. Jo, to je ten. To je... Pane bože, já si nepamatuju jeho jméno, to je Cartman. Já si nepamatuju Cartmana. OK, tak pro dnešek se asi ukončíme, já jsem chtěl toto video první udělat kratší. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte odběr. To je blbost. Pokud ne, tak dejte. Tak mi napište, co vám v tomto díle chybělo, nebo co byste příště dodělali. A pokud se vám líbil jsem se já, chcete sledovat moje další videa, tak dejte odběr. Takže se s vámi loučím, doufám, že se uvidíme v další videí a sledujte mě dál. Naschle.